krásnou dávku romantické hudby v podání klavíristky Kyoko Asaka, která je prestižní členkou mnichovského klavírního sdružení. Toto sdružení pořádá velmi přísné přijímací zkoušky pro své členy a opravdu členství v takovémto spolku je v evropském kontextu vnímáno jako něco, co je hodno velké úcty a paní Kyoko Asaka, považte, má 3 vysoké hudební školy za sebou. Já si nespomínám, že bych znal jiného výkonného umělce, jiného výkonného koncertního umělce, který vystudoval 3 vysoké hudební školy. Franze Schuberta, potom fantazie Frederika Chopina, potom možná bude následovat malá přestávečka, kdy umělkyně většinou se koncentruje na další skladbu Ference Lista, a to bude Petrákův sonet v tónině E-dur. A hned potom nás čekají za sebou 2 Chopinova díla, a to Nocturno opus 27 v tónině Cismol a Scherzo téhož autora Federica Chopina také v tónině Cismol. Tím uzavřeme první polovinu koncertu a na tu druhou už budete mít všichni program. Já jsem nesmírně rád za tyto starosti a těší mě, že těch posluchačů té klasické hudby, a obzvlášť dnes vidím, že je tady spousta tváří mladých a tím se na ten věkový průměr posouvá někam, že je to až nevídáno. Takže to mě upřímně těší a já se s vámi také těším po Vánocích na novoročním koncertě, kde vám sám zahrají na housle. Takže příjemný večer a nechte si to dnes pěkně nechat všechno tu hudbu líbit a projít vašimi myslemi.